Tak, jak už zaznělo, jmenuji se Tomáš Zálešák a chtěl bych vám vydat svědectví nejenom o tom, jak mě Pán Bůh zachránil skrze Krista, ale také, jak mě dovedl do tohoto sboru, protože věřím, že v tom můžeme krásně vidět moudrost Boží prozřetelnosti. Tak, abych to dále neprotahoval, tak se vrhnu rovnou na to. Narodil jsem se v Havířově, pro ty z vás, kteří nevědí, kde to je, tak je to město relativně blízko Ostravy a zde jsem strávil většinu svého života. Narodil jsem se do duchovně smíšené rodiny, což znamená, že moje matka se hlásila a nadále hlásí ke křesťanství. Můj otec se oficiálně k žádnému náboženství nehlásí a asi bychom ho mohli označit za agnostika, který nepopírá nadpřirozeno, věří, že možná něco nad námi, ale aktivně nic nevyznává a o ničem není přesvědčen. Od malička jsem byl veden k víře, ačkoliv, řekněme, v nezdravém sektářském prostředí, což ovšem nepopírá, že v tomto společenství se vyučovaly, řekl bych, běžné ortodoxní křesťanské nauky, takže jsem nikdy nepochyboval o existenci Boha, nepochyboval jsem o závažnosti Kristovy oběti a jeho kříže, dokonce jsem se samozřejmě modlil, věřil jsem, že Bible je Boží slovo, protože to mi to bylo vštěpováno, ale nejednalo se samozřejmě o spásnou víru, jednalo se o tu, řekněme, démonickou víru, o které mluví Jakub. A nakonec však v mém životě samozřejmě došlo k tomu zlomu, kdy jsem si uvědomil, že jsem hříšný, že potřebuji činit pokání a že můj život je polovičatý a že nejsem skutečným křesťanem. A nakonec se tak stalo, že jsem tedy uvěřil, oficiálně to vyznal a pamatuji si, že mi bylo čerstvě 14 let, kdy jsem se nechal pokřtít. A v té době však musím říct, že jsem, ačkoliv jsem se nechal pokřtít a byl jsem naprosto přesvědčený o závažnosti evangelia a o tom, jak je důležité být Kristovým následovníkem, tak jsem žil značně vlažným a řekl bych takovým nedotčeným životem, kdy jsem byl velice liknavý, co se týče čtení písma. Nerad jsem navštěvoval samozřejmě společenství i z jiných důvodů, ale bylo to také kvůli mé duchovní vlažnosti. A přesto bych řekl, že možná to zní paradoxně, jsem se docela zajímal o teologii a řekněme, že spoustu nauk a spoustu biblických znalostí jsem ve své mysli měl. Zlom přišel v mých 17 letech, kdy jsem čelil, řekl bych, existenciální krizi, kdy přišla do mého života taková nepříjemná událost a nemohl jsem si odpustit, přestože jsem věděl, že Bůh mě odpustil a přijal mě v Kristu. Já jsem si odpustit nedokázal a trápil jsem se, měl jsem těžké deprese každý den. Vzpomínám si, každý spoustu večerů jsem probrečel, říkal jsem si, že Bůh už si mě nikdy nemůže použít, že můj život je na nic a k čemu tady vlastně jsem. A vzpomínám si také na tu frustraci, kdy jsem četl takové ty povzbuzující pasáže, například z žalmu, ale místo toho, aby přišlo povzbuzení, tak přišla daleko větší frustrace a ještě větší deprese, protože jsem měl pocit, že se ty pasáže na mě nevztahují. Ještě provokativnější bylo, když jsem četl 4. kapitolu listu Filipským, a věřím, že všichni víte, o čem mluvím, kde apoštol Pavel přikazuje, radujte se v Pánu vždycky, znovu řeknu, radujte se. A ta slova mě skutečně přiváděla až k šílenství, kdy jsem se neuvěřitelně rmoutil, protože jednak, protože jsem tu radost sám neměl a jednak, protože jsem si řekl, že přece ani není možné ji skutečně mít, když jsou mé okolnosti v životě takové. A jak víte, tak v 6. verši je také řeč o tom, že Bohu máme na modlitbách odevzdávat všechny své žádosti s děkováním a že se dostaví potom pokoj Boží, který převyšuje veškeré porozumění a který střeží naše srdce a mysl v Kristu. A na tohle pasáži jsem jaksi zápolil a ty 3 měsíce, řekněme, kdy jsem se opravdu vůbec nemohl vzpamatovat, tak najednou přišlo takové vysvobození z Boží milosti, kdy jsem si uvědomil, že jsem byl příliš pohlcený sám sebou a chtěl jsem, aby Bůh nějakým způsobem změnil okolnosti v mém životě, ale nebylo to o tom, že bych se sám sebe zřekl a zaměřil se skutečně na Boha a na ten pokoj, který může dát právě v tom, že odhlédnu od sebe k němu. A
současně s tím vysvobozením, kdy se opravdu dostavil ten nadpřirozený pokoj, tak bych řekl, že mě Bůh probudil právě z té, můžeme říct, duchovní otupělosti a vlažnosti. A přišla nová vlna takového duchovního probuzení, kdy jsem začal číst písmo s novou horlivostí a začal jsem vidět věci, které jsem dříve neviděl. Přestože jsem Bibli četl do té doby už třeba třikrát, tuším, tak najednou ke mně začalo promluvat úplně novým způsobem a v nových směrech, což samozřejmě mělo za následek i to, že jsem začal vidět některé, řekněme, fenomény v té sektě, ve které jsem se právě nacházel. Abyste chápali, tak sektářské prostředí to bylo hlavně z toho důvodu, že tam panovalo autoritářství, což samozřejmě vedlo k tomu, že člověk měl strach cokoliv říci, jakýkoliv náznak nesouhlasu. A tak jsem si tyto věci nechával pro sebe a nezdílel jsem se s nimi, kromě jednoho přítele, který měl v podstatě v mnoha ohledech podobné, neli stejné názory a společně jsme to nějak takhle nesli. Mezi ním jsem se začal setkávat také s reformovaným hnutím a začal jsem tak postupně, řekněme, přijímat doktriny milosti, samozřejmě všechno v utajení i před mou vlastní rodinou. A pak se také stalo, že nakonec samozřejmě ty názory musely nějakým způsobem vyplout na povrch. A asi nemá cenu zmiňovat konkrétní detaily, ale stalo se, že prostě jsem byl pozván na kobereček, abych tohle všechno objasnil a výsledkem bylo, řekněme, moje vyloučení, kdy jsem zároveň odmítl v podstatě. Bylo to tak trochu, spadl mi kámen ze srdce, protože jsem si uvědomil, že to k tomu všemu směřovalo už celou dobu a už tehdy jsem věděl, že se jedná opravdu o sektářské prostředí, ve kterém nemůžu déle setrvávat. Čili tam bylo i trochu, nebylo to čistě jenom to, že bych byl vyloučen jednostranně, ale bylo tam i to, že jsem sám chtěl z části odejít. A samozřejmě to vyvolalo negativní reakci v mé nejbližší rodině, čili moje matka společně s mým otčímem, neboť, abyste chápali, tak moje matka se rozvedla a poté se provdala a společně s manželem navštěvovali to společenství, tak mi dali takové ultimátum, že v podstatě až udělám maturitu, protože jsem byl na maturitním ročníku, tak než ji udělám, budu moci být s nimi pod jednou střechou a až ji udělám, tak bude mou povinností se osamostatnit a vlastně takhle, aby se naše cesty rozdělily. To se nakonec skutečně stalo a s rodinou, která řekněme, že dodnes v tom společenství, tak měl jsem nejprve velmi omezenou komunikaci a nakonec došlo k úplnému odstřížení. Ale musím říci, že to je jenom jedna část, protože Boží milost si tyhle všechny věci využila k tomu, že tady vlastně stojím před vámi. Dlužno podotknout, že ne celá rodina stála proti mně a hodně dlužím své babičce, která je taktéž křesťanka, která celou tu dobu stála za mnou a podporovala mě jak v osobním kontaktu, tak také na modlitbách. A tak přišel do mého života další člověk, který řekněme, že můj život značným způsobem z Boží prozřetelnosti ovlivnil. A to byl Radim Světlík, kterého mnozí znáte. Potkali jsme se v ostravském sboru B&B a zjistili jsme, že máme velikou názorovou schodu a byli jsme opravdu jedna mysl a jedna duše, nebojím se říci. Vzpomínám si, jak jsme se setkali poprvé a sedli jsme si v restauraci a 4 hodiny jsme se spolu bavili a sdíleli jsme se a zjistili jsme, jak jsme opravdu jednotní a divili jsme se, že vlastně existuje někdo, kdo je tak názorově podobný. A oba jsme nakonec zavítali, protože jsme to měli v plánu, na konferenci tady v Kroměříži s Polem Mošerem,
někteří jste tam byli. A to byl vlastně můj první kontakt s tímto kroměřížským sborem a s lidmi, kteří se pohybují v našich kruzích. Byl jsem tím nesmírně osloven, byl jsem opravdu dotčen až dojat horlivosti jednotlivých bratří a vzpomínám si, jak to pro mě byl nezapomenutelný zážitek. Bylo to, jako kdybych ochutnal kus nebe. A tak se nakonec stalo, že jsme přijeli do tohoto společenství asi o půl roku později. Myslím, že už to budou teď 3 roky. A bratři nás samozřejmě vřele přivítali a zbytek už znáte. Co je zajímavé, je, že ještě rok předtím, než jsem byl vyloučen, jsem se vlastně modlil za to, Pane, zřejmě budu vyloučen, anebo budu muset sám odejít. Prosím, pomoz mi najít zdravé, biblické, duchem naplněné společenství. A Pán Bůh moji prosbu vyslyšel a proto jsem tady. Je úžasné pozorovat, že Bůh si využíval jednotlivé reálie a prostě okolnosti a osoby k tomu, že jsem, kde jsem a co můžu říci, že jsem daleko více z Boží milosti získal, než ztratil.